krásný. 35. Tak dneska... Dneska bomba. A tady druhý den. Druhá naděje. Včera jsme byli na rybách asi 13 hodin. A každý jsme po jedné rybě. Takže žádná sláva. Tak jsme se rozhodli udělat taktický ústup na sever. Zkusíme dneska Labe. A tady je teďka půl stupně. Začnu tímhle bílým červem, na kterýho jsem chytil včerejší jedinou rybu. Jára začne na zelenou plandavku. Na kterou chytil včerejší jedinou rybu. A Jirka začne na rotačku. Naděje umírá jako co? Poslední. Právě. Tak ve městě nic nepřišlo, zkusíme zase trochu popojet. Tak sláva. Přišla ryba. Menší. Ale je to ryba. Krásný duháka je tam. Když je to sice asi násada nějaká, ale mám z toho fakt radost. To vypadalo hodně, hodně zoufale. No, super. Krásný barvy. Paráda. A říkejte si, co chcete, ale já si ho vemu. Tak zkusíme ještě jednou. Přišel tamhle z druhé strany od těch větví. Tak to tam zkusím posílat. Já jsem viděl, že tam něco sbíralo. Tak jsem to tam hodil. A záběr byl skoro hned. A je tam další. A spadnul. Co to mám za brzdu teda? Je tam. Krásně jsem viděl, jak to vzal. No ale... Co to tady máme? Potočák krásnej. Tak nebudu nic vymýšlet a hodím to do stejného místa. Ryba. Je hezčí ryba. Vypadala větší na tu dálku a je tam. A je vidět, že se o něj něco snažil. Ale má to zahojený a krásně se mu daří. Je teda hubenej, ale silnej. Super, tak ho pustíme. Dneska bomba. Je tam? Ty jo, skokan. Potočák. A taky klovlej. No, takováhle ryba. No, tak super, našli jsme místo, kde kromě vysazených duháků byly i pěkní potočáci. Teď jsme si zachytali, ale už jsme to místo asi vyčerpali, už jsme to teď házeli do prázdna, tak zase trochu přejedeme. Tak kluci, teď už to bude jenom lepší.
fun. Kámo, no jo. Pěkně. Takovýhle krásný lipa. Tak pro změnu ryba na plandavku a pěkná. Něco podobně se mi předtím zatím otočil. A jeseš můj. Tak ho sníme. Když je takhle hezký. Takovýhle nádherný pstroužek. No krásný. Krásný. 35, ale. Ryba. Je tam. Na malou plandavku s jednoháčkem. Takovýhle hnědák. No tak to je konec druhého dne. Dokončili jsme to ještě jedním jezem na jezeře, jinak jsme celý den byli na Labi. Dneska teda o poznání lepší než včera. Zítra se možná ještě půjdeme podívat na jeden malý potok. Tak jo, tak čus. Tak je tady třetí den naší rybářské výpravy. To je pěkná ryba. No tak se podívejte. Tak první double. To je pecko z ní ryba.